Příteli, dneska vzpomeneme na mýho dědečka. Já ho nosím pořád sebou jako přívěsek. Můj dědeček byl velký fešák, jsem po něm. Ano, byl velký karbaník, velký kouzelník. Dokonce i toto je část jeho svatební fotky, protože babička se odmítla s ním fotit, protože on na svatbě měl kartu v kapse. Vidíš ji? Vidíš revers té karty. To byl můj dědeček. Já dokonce na něho tolik vzpomínek, že si přesně pamatuju jeho poslední slova před smrtí. Opravdu, tak já si to pamatuju. Nicméně, říkali jsme karetní kouzlo. Takže, balíček karet. Můžeš si prohlédnout, každá karta jiná, každá na jiném místě. Můžu ty karty samozřejmě zamíchat, v podstatě nehraje roli, protože ty si to budeš snímat tam, kde chceš, takže karty jenom tak lehce, odborně zamícháme, tak. Buď tak hodný, sejmi kdekoliv, tak do půlku skřížíme. Ty samozřejmě nemůžeš vědět, na které kartě si sejmout. To nevím. A já už vůbec to nemůžu vědět. No jistě. A můj dědeček? Ten už vůbec ne. Ten už vůbec to nemůže vědět. Takže prosím tě, já oddělám tu horní polovinu. Podívej se na tu kartu, kterou jsi vybral. Ukaž nám ji, můžeš úplně v klidu. Trojku srdce, zajímavou kartu jsi vybral. Když jsem hovořil o tom, že si pamatuju poslední slova, dědečka před smrtí, tak abys mi věřil, tak ty jsou tady napsané. Přeši si. Do prdele nákladňák. Přesně poslední tři slova mého dědečka před smrtí. Ale pozor, teď se podívej na dědečkovou fotku a co tam vidíš? Trojkajercová. Mučová z kapsy při jeho svatbě. Už tehdy to věděl. Super.